Takže čau lidi, dneska jsem se zahrál s mým triem Noble Scrimmy, doufám, že vás to bude bavit a ještě před videem budu rád za like, odběr a můžeme se rovnou do toho pustit. A tady slidem, o tohle. Ale tak neslidem. Dostávám, budu mít crack, musíme fightit už. Salte, ty tam fightíš? Já dostávám. Dávám si ten face. Salte, kde seš? Nevím, mě to odberu. 29, u mě. Já tady mám asi 3 boxy. Denis, poběž tam, kryju tě, kde? Tam za mnou hnedka. Potřebuji na do asfaltky úplně jakože face. Já mám 60, musíme někoho zabít. Tak jenom. Tady pojď. Tady. 29. Ale Promiň, já jsem to nechtěl rstnout, promiň. mi se seklo zás. $56. Dobrý, já mám 30 FPS. Tady máš salate. Já mám 60. Mini. Já 100, ale je. Já mám 120. Vidíte, co je za zónu a je tady 44 lidí. Ale my jsme úplně v klidu, v zimě, my nemusíme ani holdit. Kluci, my jsme úplně v klidu. Dobrý. A Ta zóna ale furt. Počkej, ono nám docela jde, ta zóna nám docela jde. 81 crack. Takhle. Ty vole, a jo. 2x29. Tady. Hej, šuť. Ale nerašuj, a edit je to asi už. Rychlej, vajty! 48. 60, u mě, tady dole. Hej, kámo, my jsme na tom teď nejlíp. Pod náma. Crack. Hej, kluci, já jdu tunelovat. Hej, dropněte mi briky, někdo vypušťuje, ne? Tak já jdu s váma. Ty jsi špí. Já jsem dole, sorry kluci, já jsem musel trošku hrát na sebe, já Tady, jsem mega dostal. Máte někdo matro? Já nemám matro, kluci matro. Já mám 100. Pojď sem. Jdeme. Musíme jít. O to vzal salát, nevadí, jdem. Nahoru. Dostávám. Taky, do dat. Nevěděl jsem, jak se dostat nahoru, sorry borci. Klidu. Hilusa. Pet, dělej, tady Pet. Nejdu podám, počkej. Dead. Já nemám matro, hej. Nemám matro, ale jsem v zóně. Crack u mě. Všichni. Jedno. Fajty! To jsi to připálil, ne Denny? Jakože, to jsi to přeletěl, si myslím. No. Drž! Crack. Fajty, 80, knock! Hezky. Krklej, Dead. a jo, mám jednu, já si to vůbec nevšim. Tajty. Jo. Tak kecám. Tak ale, Pojďte. Nice, já jsem stal crack. já taky. Crack. Oni zrovna odešli. A máte, ale vy Nebo nemáte rád. tu moji kartu, ne? Máme, Jo, krklej, vajty. Teammate. Krklej druhý. Knock. Tak. Nejlíp.
Co je? Co je? Dávám, Co je? dávám fizz, hodíš hodíš tu, hoď tu, Jo, pojď. tady pojď. Hazej. Máme pinglej ten reboot, jo? Tak tam vám to nepůjde, já jsem vole, polovina medailonu. To nedáte. Ten nepojď tady do druhé, ten Tak jestli dáte double, tak možná jo. Máš ještě 5? Mám 5. Dávej. ...38, pode mnou, tady 38 dostal. Tady, bacha. Hezky, daleka, no. Já jsem mu nedal, já jsem ho netrefil. Dáme, Sorry! ty jsi pí. Ty jsi píč. Dělej, běž. Dělej, házej. Tady máme refresh. Tady, pojď sem. Tomuhle. Já jsem si vzal refresh tady. Mora, a kde je ten refresh? Borci, jak to vidět, tak mě chcete líbit, teda. Úplně na klid. Tak ale... 1700. Bro, on je u mě. Ale u mě. Krakli? To je super. Pojď. Vyhýluj se. To už... No klej. Bude to, co tady jde, sekačka, ne? Klej. Já jsem se Rád bych poděkoval za zhlédnutí videa, doufám, že jste si ho užili a budu rád za like, odběr a tohle bude vše pro tohle video, tak zatím, čau lidi.